kdy to chceme. Hned! My chcem palačinky! My chcem palačinky! Nechceme brokolici, nechceme špenát, z toho se nedá žádná party dělat. Polívka pálí a maso se žvíká, podívej na tátu, jak už se vzteká. Ale my máme plán, my máme cíl, aby se tenhle oběd vylepšil. Mámo, táto, poslouchejte, vytáhněte pánev a nedejchejte. My chcem palačinky! Sladký a kulatý. My chcem palačinky! Klidně i zubatý, s nutelou, s džemem, s tvarohem, s mákem. Sníme je všechny a z ní zjíme s drakem. Maj, chcem palačinky! Stroluj to, počukruj to.